A teď mě máš svázanýho, ale pořád nemáš Gooning Streak. Zas a znova. Ty si myslíš, že tvoje japování mě edgeovat donutí a že kvůli tobě se budu dívat na intelský brainrot. Tak koukej, Alikušky, vidíku, jsem Sigma Ligma největší, mám teď rys a Gooning Streak. A pak následuje velký střík. Vítej v mém Epstein Islandu, na fanboyama gunuju, ještě uvidíš, jak masivní low taper fade mám. Nejseš Sigma i Ligma, tomu nejsme Charlie Kirk a zkrátku se DVT jen já jenom znám. Nezapomeň, težky bydo, můžeš na mě cacrat blícejně, uvidíš mé dildo. Nezapomeň! Pořád mluvíš o low taper fadeu in Big 2025. Nezdá se ti snad, že to je až utaj. Radši hned si bávu, než řeknu to N slovo. Ty o shitpostech víš, velký a ještě masivní hovno. Tak tvůj gadget nenechá, Na tvojí mámo gunu rád. zavři hubu Nezapomeň, Sigma nej. Kuním se. Rysuješ svůj gad jako vždy. Co to meleš, ty skibidy? Já jsem tvůj Sigma a ty je malý škybiďák. Období fanboyů skončilo, ale vykuním tě tak či tak. Myslel se, že 67 je mrtvé, ale nikdy není. A proto se na tvojí prdeli vykuním.